Vážený pane děkane, milí přátelé, sestry a bratři v Kristu, známe to asi všichni, nebo většina z nás, z té bezpečnostní instruktáže na palubě letadla před startem. V případě, že by došlo k poklesu tlaku v kabině, tak se objeví dýchací masky a vždycky ti, kteří vedou tu instruktáž, tak říkají nejdříve, nasazujte tu masku sobě, a potom pomáhejte případně s nasazováním dýchací masky jiným. Ano, je to logické. Nejdřív zachraňujete sami sebe a potom můžete pomáhat druhým. Zachraň sám sebe. To jsou slova, která před několika málo okamžiky zazněla v tom evangelním úryvku hned několikrát. Ježíš ta slova slyší opakovaně v tom nejtěžším okamžiku svého života, když visí přibitý na kříži. A kdyby chtěl, tak by to zřejmě dokázal udělat. Zachránit sám sebe, sestoupit z kříže a nejenom to, ale možná se i pomstit všem těm nepřátelům a všem, kteří ho na ten kříž přibili a dostali. Takového mesiáše by si možná někteří přáli. Takový hrdina by si totiž skutečně získal respekt, zatímco Ježíš, přibitý na kříži, je pro většinu těch lidí, kteří tam jsou, spíše terčem posměchu. Jenže Ježíš nikdy nezachraňoval sám sebe. To je zvláštní paradox jeho života. Líbí se mi takové kratičké zamyšlení, které říká, přestože byl chlebem života, tak se postil. Přestože byl pramenem živé vody, tak žíznil na kříži. Přestože byl král, tak platil daně. A přestože osušoval slzy jiných, sám plakal. Přestože byl vykupitel, byl sám prodán a jako dárce života sám zemřel. Nikdy nezachraňoval sám sebe, ale byl záchranou pro druhé. To je jeho mise, to je jeho poslání, to je jeho úkol. Nezachraňuje sebe, ale dává sebe. Zachraň sebe i nás. Tak volají ti, kteří jsou ukřižovaní spolu s Ježíšem, respektive jeden z nich. A není to jenom jejich volání, ale je to v podstatě jakýsi zoufalý výkřik lidí všech dob. Je to něco, co řeší lidé v každé době. Je mnoho lidí, kterým v životě nejde o nic jiného, než nějakým způsobem zachránit sebe sama. Zachránit své postavení, svou kariéru, svou pověst, protože co by si druzí pomysleli, svůj majetek a tak dále a tak dále. To všechno se dá nějakým způsobem rovným či nerovným zachraňovat. A možná se jim to i chvílemi daří, ale zároveň se dostávají do jakési spirály nebo do nějakého bludného kruhu, ze kterého neumí vystoupit. Ježíšovo poselství je dávej sám sebe. Dávej sám sebe pro záchranu druhých. A vlastně to vystihuje i ten úryvek z toho prvního čtení z písma, které bylo z listu apoštola Pavla Filipanům. A svatý Pavel měl ty Filipany velice rád, měl k ním opravdu velmi vřelý a blízký vztah. A říká jim, mějte v sobě to smýšlení, jaké měl Ježíš Kristus. Ačkoliv měl v božskou přirozenost,
nic nelpěl na tom, že je rovný Bohu, ale sám sebe se zřekl, vzal na sebe přirozenost služebníka a stal se jedním z lidí. Ne proto, aby sám sebe zachránil, a to už nejsou slova Pavla, ale už je dodávám já, ne proto, aby sám sebe zachránil, ale proto, aby zachránil nás. Dávej sám sebe pro záchranu druhých. To je něco, pod co byste se mohli nebo vlastně měli umět podepsat vy, lékaři, budoucí lékaři, studenti medicíny, pod co by se mohli podepsat všichni, kteří nějakým způsobem pracují v pomáhajících profesích, možná všichni členové integrovaného záchranného systému, kteří nasazovali životy nedávno při ničivých povodních a vlastně je nasazují stále pro záchranu druhých. Dávej sám sebe pro záchranu druhých. A stejně tak by toto dávej sám sebe mohli podepsat ti, na které dneska zvláštním způsobem pamatujeme a myslíme. Pro vás bezejmenní anonymní dárci, kteří se rozhodli darovat své tělo pro vědu a výzkum. Dávej sám sebe. To dávat sám sebe znamená už dneska mít podíl na něčem, o kterém také Ježíš v závěru toho textu Evangelia hovoří, když říká tomu zločinci, který ho prosí, pamatuj na mě, říká, dnes budeš se mnou v ráji, pamatuj na mě, až přijdeš do svého království. Dávat sám sebe znamená už dneska mít podíl na něčem, co nás přesahuje a co Ježíš nazývá Božím královstvím. My o to prosíme v té nejznámější modlitbě, v modlitbě Otče náš. Přijď království tvé. Ano, nepřijde tak, jako že nám spadne do klína. My do něho právě velice nenápadně a skrytě vstupujeme tehdy, když nezachraňujeme sebe, ale dáváme svůj život pro druhé.